Slovácký Express linky R18 společnosti České dráhy ze směru Praha Smíchov, pravidelný příjezd v 18:37, který dále pokračuje ve směru Veselí nad Moravou, bude na svém příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je zpožděn z důvodu poruchy zabezpečovacího zařízení.
67, společnost